Milí přátelé, 23. a 24. září jsou komunální volby. To jsou volby, kdy budeme rozhodovat o tom, kdo povede naše obce a naše města. Když jsem přijížděl do Chotěboře, tak jsem tady viděl plakáty a billboardy KDU ČSL. Díval jsem se na jejich kandidátku, díval jsem se na program KDU ČSL pro Chotěboř. Je mi sympatické, že jsou to mladí lidé i lidé s životní a profesní zkušeností. Jsou to lidé, kteří sestavili program pro budoucnost vašeho města najdete tam všechno důležité pro podporu rodin, životního prostředí, stejně tak pro kvalitní život všech rodin zde v Chotěboře. Milí přátelé, zkuste to zvážit, podívat se na tuto kandidátku, vybrat toho, koho chcete podpořit, ideálně zakřížkovat celou kandidátku KDU ČSL v Chotěboři, protože KDU ČSL tady je pro všechny lidi, pro všechny rodiny, pro všechny domácnosti. Díky za vaši podporu.